koupeli se můžeme tady občerstvit ke stánkům. Tady restaurace, stánky, je toho tady skutečně hodně. No, mi se zdá, že tady dost narváno dneska. To jo, to jo. Tak není divu, když je tady tak krásně, tak nádherně barevní stromy. A prostě to, akorát teda Macháč je trošku upuštěný, někdo ho trošku usál. No, ještě nějaká voda tam zůstala. Právě. A tamhle ten ostrůvek, teď nevím, jestli je to kachní nebo myší, protože tady jsou dva ostrůvky. A najednou, když si stával podle legendy, nebo asi tam opravdu stával hrádek, no a podle legendy tam chtěl přečkat, myslím, 30-letou válku nějaký pán. Postavil se tam hrádek, nanosil se tam zásoby, jenže s těma zásobama se tam přivezl těhotnou myšku, která tam porodila mladý. No a prostě se tam rozmnožili a zamořili celý ostrov a snědli mu všechny zásoby. Takže on tam nemohl zůstat a prostě pak teda se přeplavil zpátky do vesnice, no a normálně byl v té vesnici. A od té doby se mu říkalo někdo, nevím, jak se jmenoval, třeba Karel z Myšína prostě. A od té doby je to Myší ostrov. A ten druhý je Kachní ostrov, protože na Macháči je samozřejmě velké množství kachen, labutí a tak. To je super. My pro ně máme teda rohlíky jsme koupili, ale to. No a budeme je krmit.